poetry, poezie, básnictví, báseň, ešte nejaká poezie, báseň, básnictví, nejaká poezie, nejaký básne. The political system, ten politický systém. Ohlídnu. Politický systém. 55, to bylo 45. Omicron Laughs, volume 90, volume 91. Omikronské zákony. Díl 91. Volume. Říkám to dobře. Díl. Díl. Jedna v cyklu. Svazek kniha. Svazek 91. Prostě díl. Nebo svazek 91. Díl 91. Volume. Omikronské zákony, svazek 91, omikronské zákony, díl 91. Omikron News, 41, Andra, 7216, omikronské noviny. 41, Andar, 7216. OK, 42. Andar, 7216. Omikronské noviny, 19. Xenep, 7216. Jo, ten 19. Xenep. Omikron News, 19. Xenep, 7216. Omikronské noviny, 19. Xenep, 7216. Ten 19. Xenep, 7216, už jsem si čet. Xenep, 19. 7216. The Cobalt Wars, volume 1. Ty kobaltové války, svazek 1. Ty kobaltové války, díl 1. Tar Fight Technicus, volume 27. Tarové bojové techniky, svazek 72. Tarové bojové techniky, díl 27. Tarové bojové techniky, svazek 27, nebo díl 27. Transcan. New Angels of jo, to bude nějaká nahrávka. Asi nějaká muzika, nebo nějaký povídání, ale předpokládám, že nějaká hudba, asi nějaká muzika. Koupím ten Transcan New Angels of, takže Transcan nový andělé čeho? Tři tečky. Nové andělé, nový andělé. Koupit nový anděly, nový andělé. Transcan nový andělé čeho? Tři tečky zatím. Koupit. Zatím nic kupovat nebudu, pak si koupím noviny a další ty knihy potom. Noviny možná někde najdu se válet. Have a nice day. Mějte hezký den, přeji hezký den. Mějte se hezky. Hello. May I get you something?
Ahoj, čím posloužím? Mohu vám něco dostat, něco získat? Prostě ahoj, ahoj, čím posloužím? Dobrý den. Čím mohu posloužit? Já bych se rád něco koupil. Jen se rozlížím, díky. As you wish. Jak si přejete? As you wish, jak si přejete? Kobaltové války. No to bude asi nějaký obrázek toho Reševa. Reševs. Co to je za znak? B. Taký obrácený, taký divný. No, nevím. Prostě. Zanou Reševův. No. Ještě jednou kouknu na ní. To je její pěkný tělíčko. Mňam, mňam. Hezké tělo. A jdu dál. Excuse me, I see the names Consu and Tetraverel. I look, what do they mean? Pardon. Promiň, já vidím jména, názvy Consu a Tetra, všude kam se podívám. Co oni znamenají? Pardon, jako pardon, promiňte. Nikdo volá. Promiňte, já vidím jména, názvy, pojmenování. Prostě já vidím jména, názvy, Consu a Tetra všude. Kam se podívám, co oni znamenají. Ty neznáš Consu a Tetra? Odkud seš, odkud přicházíš, odkud pocházíš? Oni jsou ty dva rivalské trusty, které vlastní všechno cenné v Omikronu. Díky za informaci, naschle. Rivalské trusty, jejich ekonomická síla se vyrovná pouze té nenávisti, kterou oni mají pro sebe na zájem, pro jeden druhého. Pro sebe prostě, kterou jejich ekonomická síla je vyrovnána pouze tou nenávistí, kterou oni mají pro sebe na zájem. Dokonce i Reševs se drží dál od jejich ekonomické války. Díky za informaci, naschle. Mám to označený, to knihkupectví? Nemám. Restaurace. Tady
to knihkupectví.